Milí bratři, v letošním roce si připomínáme 100 let od návratu ruských legionářů. V Rusku hned na začátku velké války se vytvořila vojenská skupina z našich krajanů a později i z válečných zajaců, která se zúčastnila po boku armády carského Ruska bojů proti rakousko-uherské a německé armádě. Později tento československý armádní sbor působil a legionáři bojovali s myšlenkou na samostatný československý stát. Když se tento stal skutkem 28. října 1918, legionáři v Rusku putovali po magistrále v síle 60 000 mužů jako československé vojsko na Rusy na východ s cílem dosažení Vladivostoku. Pohybovali se v zemi, která byla zmítána občanskou válkou, museli se bránit a hájit zájmy Československé republiky. 4 000 legionářů v Rusku zahynulo. Jejich památku mělo připomínat na 300 pohřebišť. Na konci éry Sovětského svazu zůstala pouze 2 takováto pohřebiště. Jedním z těch, který se do vlasti nevrátil, byl přerovák Jan Gajer, který musel narukovat na začátku války, přestože již několik let působil jako úspěšný podnikatel v Brazílii. Necítil se vázán bránit Rakousko-Uhersko jako svou vlast. Když byl na východní frontě zajat, přihlásil se do legií a jako velitel 4. střeleckého pluku Prokopa Velikého byl dne 4. června 1918 smrtelně raněn v bitvě u Lipjak proti Rudé armádě. O 3 dny později na svá zranění zemřel a byl pochován v Samaře do společného hrobu. Pamětní deska, u které se dnes setkáváme, byla odhalena v roce 1923 na jeho rodném domě, aby připomínala Přerovanům jeho statečnost a odvahu. Když Němci v roce 1939 okupovali české země, musela být deska odstraněna. A stalo se to ještě jednou, když po válce vadila komunistům především její symbolický význam. Proto se octla v zapomnění v hradním příkopu. My můžeme tuto desku chápat jako svědectví doby a také jako indikátor toho, jaké hodnoty vyznává společnost, ve které žijeme. Musíme si připomínat dílo československých legionářů. Nesmíme zapomínat na statečnost Jana Gajera a chránit tuto pamětní desku jako památku. Děkuji. Čestná stráži, poctě, zbraň! Thank you.
Čestná stráží! Kdo se? Zbraň!